Musím říct, že celá tahle oblast je fakt extrémně děsivá, ale jsem zvědavý, jestli dneska nakonec Sea Hand Monstrum potkáme tak, abychom ho viděli přímo na vlastní oči. No, docela se bojím, ale třeba nakonec bude přátelský a takhle si s ním podáme ruku. Tak uvidíme. Kluci, podívejte se, kolik je tady strašáků a oni vypadají i strašně děsivě, ale já mám takovou teorii. Možná jsem dali SCP jednotky proto, aby nalákali toho Sea Hand Monstra, aby po nich takhle chňapl a chytil je a oni ho mohli nějak natočit, anebo ulovit. No, myslím si, že tohle je dost dobrá teorie a bez tak to tak i bude. A nebo ho třeba chtěli jenom zastrašit, ale Humi, co to děláš? Co? Mně vůbec děsivý nepřijdou, mě přijdou docela hezký, viď, kočko? No ty se mnou půjdeš domů. Neodpovídá, takže to znamená, že jo, takže tu si beru rovnou sebou. Už jsem nějakou slečnu potřeboval. Lidi, absolutně nechápu, jak se Humimu ty strašáci můžou líbit. Mně se absolutně nelíbí, vypadají strašně strašidelně. A ty Humi, radši toho strašáka tady nech, protože by mohli být nějaký proklet.